Já jsem myslel, že by se vlastně sem, takhle jako ještě s takovýmhle jako odskokem, že v téhle šíři a takhle, takhle zarovnaný, že by se vlastně dala taková jako takový sokl a ten by mohl být odskočený v té síle toho soklu a takhle, že by tady zůstal takovej vlastně jakoby odskok, tohle by se mohlo zarovnat klidně už do hladka a tady by takovej schůdek vzniknul, třeba já nevím, co představuji si tak 3 centiáky. Aby zuby zůstaly zubama, jo, ale těsně u toho by mohlo jít ten, ta deska. Teď se to utaví. Ono se to bude tavit odsaď. Takhle, jo. To znamená, prostě bude to v nějaký formě a pak by bylo dobrý, bys přijel a řekl, co tam chceš ještě jako dobrousit, pak se ještě leco zdá jako dělat, jo. Dobře. Vlastně ta inspirace byla z toho, že jak jsem všude možně viděl ty lepky, a vlastně byly to pořád vlastně ty lepky. Já jinak sám jsem si z Tibetu, asi potom jsem až zjistil, že se to nesmí, ale že vlastně přinesen si tu vrchní část lepky, jako což ty tibetští mniši z toho údajně jedli obřadně nějak polévky, jo, při těch jejich rituálech. A takže já jsem si jednu takovou velmi zajímavou pořídil a prostě mě zajímá, jako to, co mě inspirovalo, bylo, že zkusit tu lepku dostat do nějakého jiného jako tvaru nebo nějaký aktualizovat a vlastně tím přicházeli ten nápad, který tam je realizovaný, že vlastně já jsem nechal vymodelovat lepku a pak jsem ji zlatěma vlastně zbouchal do krychle, jednoduchý jako krychle nebo nějakého boxu, ale v té naději jsem to dělal, že i když do toho budu mlátit a budu z toho chtít udělat krychly, že pořád ta lepka z toho bude vylézat, jako ten silný symbol, jo. A vlastně bavilo mě jít až na hranu toho téměř nepoznání, no ale vlastně to byl určitý experiment, že jo, vlastně jakýsi performance s tím, že to na místě až vznikne jako nějaký unikát z toho, to si nikdo nedovede představit, protože opravdu jsem tam to jako takhle natlouk, jo, ručně. A to ani nejde o to, že já vlastně tuhle problematiku příliš neřeším, protože mně je jasný, že my všichni vlastně jsme smrtelní, to je od začátku jasný a je to velmi fér a myslím si, že to je tak správně. A výhoda smrti je tak, že člověk nemusí proto nic dělat, že ona přijde sama, když vlastně se uzná za vhodné. Jakože prostě a dobrý je být na to připravený, ale mně to přijde tak jako samozřejmý, že se tím příliš nezabývám. Já jsem to tady u toho řešil. To, že vlastně mi to přišlo jako velký klišé, ta lepka, a že lidi se furt něčeho boje, jo, jakože prostě mi to přijde úplně jako ne, úplně šťastný styl života, něčeho se bát. Dobrý je prostě žít a nebát se, snažit se dělat dobrý rozhodnutí, ale prostě se nebát, jako proč se bát, já bojíme se něčeho, co neexistuje vlastně. Jako když se ptám lidí, co se bojí, tak se většinou bojí něčeho, co bude, jo? Nebo co, že nebojí se toho, co teďka probíhá. Protože jako možná to by ještě mělo jakýsi smysl, ale bát se něčeho, co bude, nebo mít nějaký jako hrozitánský pocity z toho, co bylo, je daleko lepší do toho přímého života dát všechno a dělat to nejlíp, jak to člověk může. Tím pádem si dělá skvělou minulost, ale i vlastně vizi do budoucna, protože vlastně tomu samo ukáže vlastně, jak má žít. Jako, takže v žádném případě se nebá. Jako vyberu teďka nějaký sklo pro to, dle možnosti nějaký nabíjecí, takový plný života. Já uvažuji i o takový, nedělal bych to studený, jako by modrý. Jediná, co mi vchází hezky, tak je ta 608, ta je až taková jako jehudu. To je tahle. Tohle je dobrý, to je úplně má člověk chuť se toho napít. Ta je dobrá. A je taková přírodní, není to taková jedová úplně chemická barva. A oni tam budou i eventuálně takhle ty planety, nebo jak to je?
On to, to bublinkování se tam může objevit. To by bylo super. To tam bude 100%. Super. Protože to je ten vesmír vlastně. Vždycky to je velmi zajímavá výzva a dobrý je člověk jako napřáhnout tu svoji energii do toho, aby to vlastně udělal co nejlíp. A to se stalo. Takže vlastně já, jako takhle, kdyby to nebyla moje parketa, tak do toho nejdu. Ale vlastně tím, že ta změna nebo i změna média, tak to je vyloženě moje parketa, protože to, mě, to je vlastně to, co přináší život do života. Vlastně ta změna, jako jakmile člověk začne, jakože já jakože jsem ten fotograf, že už umím fotit, to znamená, že začne to zavánit rutinou nějakou, takže žít v rutině je vlastně jako odcházet ze života. A vlastně přijímat nějaký změny a měnit to všechno a být otevřený změnám, tak to je život. To je, život je o tom, to je život vlastně. Nic jiného. Není život žádná jistota. Život je prostě právě ta výzva, jako žití a jít tam, co neznám, jít, být překvapovaný tím, být prostě... No a ta vášeň žít znamená, že to je všechno... Připadá jako, že to jde samo, ale chce. Že to není žádný... Protože vlastně to je kategorie, jako to těžký, je kategorie pro člověka, který nemá vášeň. Kolik typujete? To je takových 6-7 litrů, no. No, tak ne, co? Tady to a tady to a tady to vyleštíte. Tady, aby bylo možné vidět, jako... To je tady kyselina voda, jako ve vnitř. To tam nevnitř. Dobrý, ale... Ale já, jako to je samozřejmě práce na celý život, jako snažit se pochopit, co jsem, kdo jsem a taky se tím zabývám. Ale že bych se, kdybych se charakterizoval, tak bych to chtěl nějak jako zastavit. A já se cítím jako člověk, který je v pohybu, spíš bych to charakterizoval takhle, že vlastně to je tvor, který se nechce zastavit. A nebo teda zastavit, ale jenom proto, aby získal jako rozhled a takový, aby věděl kam dál nebo tak, ale vlastně nechtěl bych zastavit něco, něco jakoby zastavit. I když fotografie je o tom, že vlastně já zastavím ten čas v tom momentě, takže... No ale to je na životě krásný, že to jsou věci, které jsou prostě absurdní, ale cítím se, že jsem... pohybu a že vlastně spousta život je krátkej na to, aby jsme to všechno tady vyzkoumali a já jsem vyložený jako výzkumník. No. Jako to dostalo jako a i ty s těma bublinama a čím, krásný život to kupo. Je to hodně potřebný. Hele, to je hustý. No já jsem ke sklu šel vlastně přes porcelán, ale ne nějak cíleně, já jsem kdysi to byla taková vlastně v souvislosti s Karlovarským festivalem, že oni porcelánka chtěla po mně výstavu a já jsem se rozhodl, že bych to udělal na porcelán, tak to jsem se tenkrát, to je už třeba 20 let, nebo tak nějak bych to typoval. A tak tam jsem začal tenkrát s porcelánem, no a teď nějak díky tobě jsem se dostal ke sklu, a, ale já to nějak tak jako neberu, že bych něco jakoby plánoval, co bude, ale vlastně vždycky já jsem otevřený různým médiím a vlastně jsem celkem slyším na to, když se někde, já nevím, třeba ty vložíš do věci energii nějakou a chceš třeba udělat výstavu nebo chceš udělat kolekci nějakých uren, tak vlastně já se k tomu připojím, protože už se připojím k něčemu, co už jako jede a já si myslím ve skutečnosti, že my jsme všichni nějak jako vlastně jedna bytost. Beru to aspoň tak, že vlastně jako nejdu jako proti tomu, že bych to sám všechno začal jako něco takového dělat, ale když někdo takhle vytvoří takovouhle aktivitu, iniciativu, tak já pokud mi to imponuje, tak se rád připojím a vlastně je to obyčejně zážitek. Právě na touhle problematikou ty lidský lebky jako symbolu už se mi to honilo hlavou před nějakýma lety,
Jakože vlastně jsem si říkal, že bych se rád k té lepce vyjádřil, nějak mi to prostě, mě to zajímalo. A vlastně jsem si nakreslil tuhle tu zdeformovanou nebo takovou tu omlácenou lebku, jo, že jako vlastně, jako kdyby byla z nějaký hlíny nebo gumy nebo nějaký modelovací, jako modelovací, jako měkká, jako kdyby byla ta lebka, že by nebyla ta kost, ale že to je něco představa, že to je něco měkkého, co se dá vlastně takhle formovat. Takže vlastně k tomu jsem si udělal takový jako návrh. A ten návrh byl původně vymyšlený jako, když si představím takový renesanční čtvercový náměstí, tak když na něm by nic nebylo, tak v prostředku jsem si představil, že by bylo takové schodiště, řekněme ze základnou 25 na 25 metrů, a že by směrem nahoru šly ty schody, řekněme 15 schodů, a nahoře, že by byl třeba bronzovej nebo kamenej objekt čtvercovýho půdorysu a byla by to takhle omlácená ta lebka, která by už skoro ani nebyla vidět, že to je lebka, ale bylo by to ještě pořád vlastně tam nějaký stopy po ty lebce, ale bylo by to stylizovaný velmi do té krychle a bylo by tam ale patrný, že to původně byla lebka. Takhle. A to mi přišlo vlastně jako dobrý a potom si ty přišla s tím, že a mně se to najednou propojilo, on si říkal, to je úžasný, to je jako nějak takhle prostě je, jako mně se v životě dějou tyhle věci, že to jako nic není náhoda, že to vlastně všechno nějak souvisí. No a vlastně já jsem aplikoval vlastně tohle na tu urnu, protože to vyloženě je o tom taky. Mně rituály jsou blízký, to rozhodně, a myslím si, že je prostě jednoduše velmi důležitý jako konat, ale taky jako zamýšlet se nad tím nebo analyzovat to, co děláme, nejenom jako vlastně konat, ale ptát se vlastně, proč bych tohle měl dělat a ne tohle, prostě vybírat správně jako tu cestu tím žitím. A si myslím, že rituály to je vyloženě o tom, že díky tomu člověk získá i takový vlastně právě určitý nadhled a i takový zhodnocení toho, co se událo a jako, taky jako se ptát, jestli to dostane to požehnání, protože vlastně to je jako ty věci, když se dělají správně, nebo když vlastně jako se dělají fotky nebo nějaký už umělecký věci, nebo podle mě i úplně běžným životě konání je dobrý, když, aspoň já to tak mám, já vlastně jako se cítím jako napojený, jakoby na nějakou tu energii a jako dostanu k tomu jakoby svolení nebo jakýsi požehnání, jo. I když nejsem nějak věřící v žádný náboženství, to nějak nepociťuji jako potřebu, ale prostě přímo takhle na tyhle věci to úplně vlastně vnímám, velmi to vnímám, takže ty rituály mi k tomu, tak ono konec konců tady je to i patrný. Tamhle ten stoleček, to je vyloženě rituální stoleček a tady tohle je vlastně k těm rituálům jako jakýsi skladiště. Tam jsou věci, které jsou jako rituální potřeby. Tady nějaký krtové nějak za kolínkama. Tohle je jako lidská lebka ze zhora. Je tam ta svastika, je to v podstatě jako umělecký dílo, jako udělaný. Je to rituální předmět, protože takhle to fungovalo jako mísa. Že on to takhle drží a jí z toho polívku. Bylo to tak, že když jsem byl v tom Lanzhou, v Tibetu, a vešel jsem do toho obchodu, kde to měli, tak tam byly různý rituální předměty. A tohle, když jsem viděl, tak to přesně bylo v té mý frekvenci. Mm-hmm. A já jsem vůbec neváhal jako o tom. Jako prostě jednoduše jsem věděl, že to musí jít se mnou. Mm.
Člověk je nastavený v určitý frekvenci a ty věci, které jsou v té frekvenci, tak ty jsou ti jasný. Například člověk, když potkám člověka, který je v mý frekvenci, tomu nic nemusím vysvětlovat. To je v podstatě jako například, když jsem potkal Zdeňka, je to jako kdyby jsme se viděli včera, přitom jsme se neviděli 20 let. To je člověk v určitý frekvenci, který těm věcem rozumí, který je, že prostě to je jasný. Takže jako s takovým člověkem je to úplně něco jiného, jako s člověkem, kterým je úplně v jiný frekvenci, který ničemu nerozumí, co já, jaký je ten svět, kterým se pohybu. Neví, nechápe, nic. Takže to je hrozný plýtvání času, protože tomu člověku, než by si mu to vysvětlovala, tak to můžeš i ztratit nervy, nepochopí, je někde úplně jinde. A kouzlo žít je najít ty lidi, pokud máš být s lidma, který jsou ty tvý frekvence. Prostě a to netýká se to jenom lidí, ale ta lepka je taky v mý frekvenci. Jo? Ta, ona chtěla jít se mnou, takže já nemůžu odejít bez ní, protože ona patří do toho mýho stylu a to je to samý. Prostě například, jak dávám dohromady to auto, já jdu na statek a já beru ty věci, které tam už čekají, které půjdou do toho auta, které já jsem pořídil, já bych je teďka nenašel. A já jsem je našel před 10 lety, padly mi do oka a oni jsou v mý frekvenci, v mým stylu a já je teďka jenom vemu a použiju. A takhle já dělám celý interiéry. Prostě věci, například jako tohle, co jsi tady viděla, to už ty trubky jsem měl, to jenom jsem to takhle dal dohromady a už se to udělalo. Protože a i ten nápad jsem měla, tak a takhle tvoříš ten život, to je prostě tvorba. A když takhle žiješ, tak ti to vlastně dodává určitou euforii, protože vlastně to je, tak se má žít. A když žiješ správně, tak se cítíš dobře. A když děláš něco, že máš trpět u toho, tak to není, utrpení není proto, aby člověk trpěl. Utrpení je proto, aby člověk něco změnil. Jo? Pokud to ty nedokáže změnit, tak trpíš dál a jsou lidi, kteří protrpějí celý život a pak umřou. Jo? Já si myslím, že život je zapotřebí držet v jakýmsi dobrodružství, jakýmsi vlastně nebát se jít do nějakého diskomfortu, jít prostě tam, prostě jít přes překážky nějaký. Tam se vždycky objevují samozřejmě, no ale to je o tom, co z toho dokážeš vytěžit, protože taky ty věci potom vypadají jinak, než od sklářů, který jsou v tom hrozně zavedený. Samozřejmě a tohle je někdy zapotřebí posoudit, protože vlastně i v té fotografii například se objeví spousta lidí, kteří vlastně jako si taky myslí, že jsou fotografové, ale vlastně příliš nejsou jakoby tam jde o ten ponor. Pokud ty jsi vlastně v životě ponořená někde do něčeho, do nějakého do nějakého pátrání prostě někde pod povrchem, tak to je vlastně jedno, jaký médium si zvolíš, protože vlastně ty aplikuješ ty svoje zjištění v každém tom médiu. Ale vlastně dobrý je, když z tebe je vlastně někdo, kdo má zájem o to žití a snaží se na něco přijít, něco objevit, něco vytvořit a jde o tenhle aspekt. Tam ani nejde o to médium, protože to médium vždycky obohatějí vlastně spíš lidi, kteří do toho přijdou jako třeba nový generace lidí. Ty člověk, když se narodí, tak neví, není sklář, je to miminko. A prostě do toho se vpraví. Takže to, jestli ty se do toho vpravíš v 15 nebo v 45 nebo v 70, to vůbec není. Ale jako my máme tendenci, že když někdo začne dělat třeba fotky, tak to už je fotograf a už má nějakou tu nálepku a tohle. Ale to vůbec takhle není. To je jenom prostě nějaká iluze. Ty můžeš prostě něco dělat, současně něco, prostě být svobodný, jako generovat tu svobodu v sobě, osvobodzovat se od těchto nálepek příčerné. To je zbytečné. To vůbec není potřeba. To je právě ty nálepky jako zastavuje o to žití. To chce jako by to vlastně zabrzdit, jako tady to je a to je takhle. To je prostě, ale vemme to spíš tak, že to je všechno v pohybu. Konec konců i my, jak tady jsme, tohle všechno se hejbe.
jak se ta země točí, samozřejmě ten stůl, kdyby se nehejbal, tak prostě to tady prorazí tou zdí, protože vlastně to jde šílenou rychlostí. Všechno se to točí, všechno to jede. A my vlastně my jsme to sami. My se automaticky, když spíme, neuvěřitelně hejbeme a vlastně, ale i v tom životě to je potřeba aplikovat. To je princip. Můj text z roku 2010 a dá se říct, že je pořád aktuální. Umění má hledat aktuální formy, jak připomínat věčné pravdy. Je to nějaká záležitost, kdy já si myslím, že umění je hlavně potřebný vlastně v takovémhle tom kontextu, kde lidi vlastně žijou pospolu, jako třeba veme si, že i to umění, vlastně tomu se daří vlastně v těch velkých metropolích. Proto, že vlastně člověk má nějaké svoje prostředí, který si vybudoval, který je vlastně tak trošičku jako separátně, je to jako lidský dílo a vlastně k tomu městu patří i umění jako forma nějakého takového vyššího božského, jo? K čemu člověk jakoby vzhlíží. Takže to je vlastně, prostě aspoň takhle, ta západní civilizace a potom vlastně i určitým způsobem, ale i východní civilizace, jakoby Čína a tak, tak vlastně vždycky měli tendenci vlastně jít k tomu vznešenému, jo. U toho východu, to, co jsme my, ten východ, tak tady se to dost mele, protože vlastně jako kdyby byla taková tendence k ty přízemnosti velmi silná, což je zajímavé, já se tím teďka tak jako zabývám, protože vlastně ta přízemnost je taky jistým způsobem velmi jako ekologická, že vlastně ten člověk žije jako takovým jako prostě hodně při zemi, ale je fakt, že já jsem hodně infikovaný právě tou znešeností k tomu směřování někam jako do výšek, jo. Že prostě mám, jako to je jakási určitá jako droga, by se dalo říct. Jako chci to, zatím to vypadá tak, že asi jako ten pocit toho, že by mě někdo jako pode mě udělal jako oheň, tak mi přijde míň a míň aktuální, protože mně přišlo, že jsem ten život se snažil žít tak, abych neplýtval, jako někdy, že aby prostě já využíval jak tu svoji energii, tak jak jsem říkal, že vlastně, když se nechápavým lidem snažíš něco vysvětlovat, tak tě to stojí strašně moc energie, a když místo toho člověka najdeš vlastně někoho, kdo už tu cestu má vlastně podobnou, kdo je na ty tvý frekvenci, tak jako velmi to je energeticky výhodný, že ty vlastně neplýtváš tou energii. Takže vlastně u toho klasického pohřbu mi to přijde lepší, že tam se vlastně, že to je ekologičtější, jako že vlastně se vykope, nebo se najde nějaká prohlubeň, kam tě někdo položí a vlastně tě přihrábne něčím. Tak nějak, jako vím, že to dřív dělali, takže ještě naházeli nějaký kamení. Já na to myslím, jako člověk spoléhá tím, že vlastně jako, že se dožije nějakého standardního věku, ale to tak samozřejmě já vím, že to tak nemusí být. Ale samozřejmě čím jakoby, to jako, určitě bych to chtěl nějak vypořádat, jo, ale asi bych to vypořádal, jako mě to tahne na jedno místo dokonce i konkrétní. Jako kde si myslím, a já jsem se svý přítelkyně ptal, jako co si o tom myslí, protože jsme se o tom bavili. A ona na tom místě se mnou byla. A ona říká, no ale to je fantastický tamto místo, jako to je úžasný. Ona totiž, je jeden hřbitov, nebudu jmenovat, který je vlastně na místě bývalého keltského opida, jo. A ten hřbitov jako fakt má jako naprosto hustou atmosféru tam. Jako je to kolem je voda, je to jako na skále, takhle taková plocha, taková plošina a má to fakt totálně silný genius loci, jako tam.
A jako prostě je to mimořádný. Jako člověk se tam úplně dokáže hned. Vlastně na tu ta atmosféra je tak silná, že tě tam jako normálně, že tě nic neruší. Víš, jako že můžeš přijít od čehokoliv, ale prostě přijdeš tam a to tě veme. Já si pamatuju, když jeden známý herec řešil svoji smrt a že přesně, co by se měl scénář, co se má udělat, domlouval to tam, kdo, jak lidi, ale vím, že potom, když umřel ve skutečnosti, takže mu to nerealizovali, jo. Takže vlastně to je jedna věc, co si přeješ, a druhá věc je, co kolikrát ty lidi mají ty urny pod doma, různě pod skříněma, nebo někde skrytý, nebo takhle, nebo někde za šatama, nebo já nevím. Prostě znám takový lidi, jako jejich dost, jako jsem se bavil teďka nedávno, i včera zrovna. Já si každopádně to je velmi zodpovědný přístup. Jako a já se cítím jako zodpovědný, takže vlastně k tomu jako žití je dobrý tohle pořešit, no. Jakože naprosto souhlas.